Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u první upoutávky na tomhle kanále. Víte, že jsem se před chvilkou vrátil z trestu? Ne, neseděl jsem, ale od YouTube jsem byl trošičku strajkovaný, takže jsem po 3 měsících zpátky. A vzhledem k tomu, že jsem vám říkal ve vlogu, že už nebudu na YouTube natáčet ochutnávky, protože to YouTube nelíbí, tak jenom krátká upoutávka, na co se můžete těšit nebo se nemůžete těšit. Tady v tomhle RDAčku jsem ochutnával novinku od Adam's Vape, od Adama, a je tam strašně moc zvláštní likvid. Není to likvid, na který jsem se těšil, není to likvid, ze kterého jsem nadšenej, i když někteří youtubeři jsou z něho úplně odvázaní, jak je to úžasný, tak samozřejmě 100 lidí 100 chutí, jak se říká, a tuhle celou ochutnávku už teď můžete vidět na Odyssey. Když napíšete na Odyssey Noid Vape, naskočí vám hnedka můj kanál a celou ochutnávku bez cenzury můžete vidět. A samozřejmě i na Facebooku Noid Vape. Jo? Takže veškeré ochutnávky a unboxingy Odyssey, tak jenom abyste věděli. A nemůžu za to, prostě nedá se svítit, to jsou pravidla YouTube, musíme dodržovat, aby jsme nebyli strajkovaní. Takže čau.